Vážení přátelé, vítejte při poslechu studia Kalich Svobodného rádia. Ivan Votava, což je moje maličkost, vám od mikrofonu přeje nerušený poslech. Je už samozřejmě jak pro koho poněkud pozdě, ale já doufám, že to, co jsem si pro vás připravil, se bude těšit vašemu zájmu. Není to tak dávno, když jsem se zúčastnil takzvaného rautu v Řeporyjské Sokolovně, když už se nemohl konat kvůli nenávistným akcím extrémně levicových pirátů na Slavníku. Rautu, jež nesl název Den rebelů a byl hledáčku policie, soudě podle toho, že se projížděla kol kolem, do kolečka dokola, dá se říci, že doslova kroužila okolo, zkrátka takové dupy-dupy okolo chalupy. A pokud někdo řekne, že ten raut byl i v hledáčku čučkařů, tak asi nebude daleko od pravdy. Zkrátka a dobře, člověk měl z těch manévrů pocit, že se jedná o setkání novodobého disentu. Tak ten, kdo ten pocit opravdu má, tak taky asi nebude od té pravdy daleko. Ale nakonec proč ne, že? A pokud si někdo myslí, že se dozví, odkud že dostali policajti pokyn ke zvýšeným aktivitám, tak to se nejspíš nedozví. Ale lehce si to může domyslet. Na tomhle rautu Dne rebelů vystoupili se skvělými, a když říkám, že skvělými, tak opravdu, ale opravdu, jak by řekl klasik, skvělými projevy nám všem dobře známí lidé, které, myslím, není příliš potřeba představovat. Spisovatelka Lenka Procházková, filozof Jiří Hejlek, vzpůrný socan Jarda Foldina, majitelka zámečku v Příčovech paní Alice Tomková. Nepochybuji o tom, že mnozí z vás tam zmokli při loňském setkání vlastenců. A dále tam byli také bývalý poradce prezidenta Klause Ladislav Jakl, bývalý ministr Igor Němec a ze záznamu Petr Bystroň, takto německý politik českého původu, co by zástupce AFD. Netřeba je představovat, že? A pokud si někdo myslí, že jsem zapomněl na Petra Hampla, tak se krutě mýlí. Jak bych jen mohl zapomenout na organizátora celé akce? Jen připomenu, setkání natáčela TV Raptor, takže si myslím, že to celé dohledat na netu nebude problém. Nepochybuji o tom, že o této akci všichni víte a že si říkáte, že nosím dříví do lesa nebo sovy do Aten. Není tomu tak. Není to samoučelné. Já začínám ze široka proto, protože jsem si tam koupil brožuru, která je důvodem toho, proč tady dnes jsem, s tím, čím tu jsem a doufám, že budu i příště. Tu brožuru, o které jsem se zmínil, vydalo Centrum pro studium politického islámu a jmenuje se Věcná argumentace, jak debatovat o islámu. Přečetl jsem si ji. Pro pochopení celé problematiky nemuslimem je potřeba k problému přistoupit systematicky a blíže se seznámit s předchozími tisky a ve správném pořadí. A o to se v následujícím seriálu pokusím. Věřte, že když o islámu budete vědět alespoň to základní a nebude to pouze v rovině emocionální, tak z vás nebudou moci vítači dělat ty nesnášenlivé blbečky, jak se o to léta snaží. Dovolím si vás upozornit na to, že můžete svým kolegům posluchačům sdělit svůj názor, který zprostředkuji prostřednictvím SMSky, kterou mi můžete poslat na telefonní číslo 774 865 469 a já ji následně přetlumočím do éteru. A pokud jste to číslo nepostřehli, tak jej snadno najdete na hlavní stránce Svobodného rádia. Takže pokud budete mít něco na srdci, tak máte možnost. Jen bych vás poprosil o stručnost. Ještě než začnu, tak tu mám pro vás informaci, že 4. března v 19 hodin bude mít Centrum pro studium politického islámu přednášku na téma Život Mohameda. Bude to na Novotného lávce v Praze 1, to je poblíž Karlova mostu. Pokud se bude kdokoliv v té přednášky chtít zúčastnit, může. Tak, to by byl začátek.
teď pojďme konečně k avizovanému politickému islámu. Čerpám z pramenů vydaných Centrem pro studium politického islámu. Myslím, že je potřeba se nejdříve seznámit s doktorem Billem Warnerem. Doktor Bill Warner je celosvětově uznávaný odborník na politický islám. Získal doktorát v oboru fyziky a matematiky v roce 1968 na Severokarolínské státní univerzitě, 8 let působil jako profesor na státní univerzitě v Tennessee. Doktor Warner se celý život věnuje náboženství a zkoumá jeho vliv na utváření dějin. Původní zdroje hlavních náboženství studoval desítky let. Ještě před útokem na Světové obchodní centrum předpovídal válku mezi islámem a Amerikou. Bezprostředně po 11. září se pak rozhodl zpřístupnit původní islámské texty běžnému člověku. Jeho bohaté zkušenosti s vědeckými teoriemi a matematikou se projevují ve způsobu, jakým analyzuje islámskou doktrínu. Poté, co zjistil, že islámské texty jsou sestaveny tak, aby bylo obtížné je číst a pochopit, vytvořil vzdělávací program, jehož cílem je tyto texty vyjasnit a ukázat, že islám není postaven na stejných civilizačních principech jako zbytek světa. Doktor Warner založil a vede organizaci Centrum pro studium politického islámu a je autorem 15 knih, které mimořádně srozumitelným způsobem vysvětlují problematiku politického islámu. Vytvořil tak první samostudijní kurz politického islámu, včetně série audioknih, přednáší po celém světě, píše články a komentuje současné světové dění. Česká pobočka Centra pro studium politického islámu těch knih zatím vydala 5, což ale našim zatímním potřebám postačí. Takže posloupnost seznámení se s nimi je tato. Za prvé, samostudijní kurz politického islámu, za druhé, právo šaria pro nemuslimy, za třetí síra, za čtvrté hadísy, za páté dvouhodinový Korán a potom ta věcná argumentace, jak debatovat o islámu, o které jsem se zmínil na začátku. No a teď se pojďme podívat do knihy, kterou bychom pro pochopení následného měli vzít do ruky jako první. Takže jako první je na řadě vzkaz doktora Warnera pro čtenáře, v našem případě pro posluchače. Po útoku na věže Světového obchodního centra z 11. září 2001 jsem si uvědomil, že žiju ve světě, kde téměř nikdo nezná doktrínu islámu. Islám jsem začal studovat před více než 40 lety, a rozhodl jsem se, že svůj život zasvětím vzdělávání světa o politické povaze této ideologie. Jakmile jednou pochopíte doktrínu, pochopíte také historii a budete schopni předvídat, co přinese budoucnost. Islámskou doktrínu zná jen málo lidí, protože texty trilogie jsou těžko srozumitelné. Korán je známý tím, že se obtížně čte. Tato kniha čtenářům nabízí jednoduchý způsob, jak islámské doktríně porozumět. V této knize používám k porozumění islámské doktríny následující metodu. Studujete islámskou doktrínu, ne muslimy. Islám má politickou i náboženskou nauku. Tato kniha je o politickém islámu, ne o náboženském islámu. Kniha je napsána jednoduchým a srozumitelným způsobem. Je určena k sebevzdělávání. Učení probíhá v etapách. Tato kniha představuje první krok ze 4úrovňového kurzu. Tato kniha má jasně vymezený úhel pohledu. Islám lidstvo rozděluje na muslimy a nemuslimy. Tato kniha je napsána z pohledu nemuslima, takže náboženská nauka tady nemá žádný význam. Islám však na nemuslimy klade velké množství požadavků
A právě o nich tato kniha pojednává. Tato kniha obsahuje objektivní poznatky, ne názory. Všechny citace si můžete zkontrolovat pomocí citačního čísla na začátku odstavce. Sami si ověřte, jestli je to pravda. Tato kniha používá argumentaci založenou na faktech. Nezájem o islámskou doktrínu běžně zdůvodňujeme tím, že ji umírnění muslimové nenásledují. Tato kniha není o muslimech, umírněných ani radikálních, ale o politické doktríně islámu a o její historii. Když se na islám zeptáte muslima, předávám jen svůj osobní pohled. A jakého muslima se zeptáte? Umírněného nebo džihadisty? Jak umírnění muslimové, tak džihadisté podléhají Mohamedově suně a Koránu. Máme štěstí, že žijeme v době, kdy je doktrína islámu dostupná pro všechny, kteří o ní něco chtějí vědět. Islám je fascinující téma. Užijte si četbu. V tomto případě poslech. Bill Warner, PhD. Tak, mám před sebou mapku, jak vypadala Arábie okolo roku 600. Bohužel tu vám přes rozhlasové vlny ukázat neumím. Ale asi by nebylo na škodu, kdybyste se do ní za domácí cvičení podívali. Zcela jistě ji najdete na netu. A teď se podívejme na úvod lekci první z knihy Samostudijní kurz politického islámu. Tato kniha. Až doposud bylo studium islámu vždy doménou univerzitních odborníků a islámských učenců. V rámci univerzit se studium islámu odehrává především na katedrách dějepisu, arabštiny, religionistiky a blízkovýchodních studií. Každý z těchto oborů má svůj vlastní úzký pohled na islám. V uvozovkách odborníci nám tvrdili, že islám je velmi komplikovaný a těžko pochopitelný. Proč? Univerzitní profesoři chtějí působit učeným a inteligentním dojmem. Chtějí, abychom si mysleli, že ovládají velmi složité, nejasné téma. Totéž platí o imámech, to jest islámských náboženských vůdcích. Po útoku na světové obchodní centrum a Pentagon 11. září 2001 se islámu začalo dostávat jiného druhu pozornosti, jež není primárně založena na zájmu o arabštinu, historii ani náboženství. Islám se zkoumá pomocí vědeckých metod, kritického myšlení a analytických technik. Vědecké metody představují ve studiu islámu novinku. Kritická analýza ukazuje, že islám je jak náboženstvím, tak politickým systémem, přičemž politický systém tvoří většinu islámské doktríny. Trilogie. Většina lidí si myslí, že islám je založen na Koránu. Ten však neobsahuje dostatek informací pro praktikování islámu. V 91 verších Koránu stojí, že muslim by měl do nejmenších detailů napodobovat Mohameda. Mohameda popisují dvě knihy, Síra, to jest jeho životopis, a Hadísy, krátké příběhy a výroky. Trilogie se skládá z následujících knih. V Koránu najdete Alláhova slova, která Mohamedovi předal archanděl Gabriel. Korán ovšem neposkytuje dostatek informací o tom, jak být muslimem, protože se tam opakovaně objevuje sdělení, že by celý svět měl do detailu napodobovat Mohameda. Mohamedova slova a činy se souhrnně nazývají Sunna. Sunna je obsažena ve dvou různých textech, v Síře a Hadísech. Prvním zdrojem Sunny je Síra, což je název Mohamedova životopisu. Druhým zdrojem Sunny jsou Hadísy, Mohamedovy tradice. Existuje však více sbírek, ale nejpoužívanější je sbírka Al-Bukháriho hadísů. Trilogii tedy tvoří Korán, Síra a Hadísy.
Korán přitom představuje tu nejmenší část Bible islámu. Pokud spočítáme slova v každém z textů, zjistíme, že islám je ze 14% Alláh a z 86% Mohamed. Trilogie islámskou doktrínu definuje v její celistvosti. Pokud znáte trilogii, znáte celý základ islámu. Dobrá zpráva zní, pokud pochopíte Mohamedův život, pochopíte velkou část islámu. A životopisu člověka může porozumět každý. Mohamed se narodil, vyrostl jako sirotek, stal se obchodníkem, pak prorokem. V posledním období svého života se stal politikem a válečníkem. Když umíral, každý Arab ve sféře jeho vlivu byl muslimem a Mohamedovi nezbýval jediný nepřítel. Dnes si o jeho životě může přečíst každý, pochopit jej a porozumět tak islámu. Káfir. Káfir se obvykle chybně překládá jako nevěřící. Slovo nevěřící je ale logicky a emocionálně neutrální, zatímco káfir je napříč jazyky ten nejurážlivější, nejpředpojatější a nejvíc nenávistný výraz, co existuje. Podle Koránu je možné káfiry klamat, nenávidět, zotročovat, zesměšňovat, mučit je, je dovoleno se proti ním spiknout a tak dále. Islám používá pro káfiry různá náboženská označení. Politeisté, modláři, lid knihy, to jsou křesťané a židé, buddhisté, ateisté, agnostici a pohané. Pojem káfir je zahrnuje všechny, protože bez ohledu na to, o jaké náboženství jde, ke všem je možné přistupovat stejně. To, co Mohamed říkal a dělal politeistům, se může provádět jakékoliv jiné skupině káfirů. Islám věnuje káfirům značnou část energie. Káfirům je zasvěcena většina Koránu, 64%. Téměř celá síra, 81%, se zabývá Mohamedovým bojem s nimi a hadísi, to je tradice, jim věnují 37% textu. Káfiru se týká 51% obsahu trilogie. Uvádím několik odkazů na Korán. Je dovoleno se káfirům vysmívat. Korán 83:34. Dnes však se káfirům posmívají ti, kdož věřili a na pohovkách ležíce se rozhlížejí. Dostalo se káfirům odměny za to, co činili? Je dovoleno setnout káfirům hlavu. Korán 47:4. Když se na bojišti střetnete s káfiry, stínejte jim hlavy. Až je všechny porazíte, zajměte vězně a pevně je spoutejte. Je dovoleno se proti káfirům spiknout. Korán 86:15. Tito lidé proti tobě, Mohamede, strojí spiknutí, však já rovněž chystám lest. Proto ke káfirům přistupuj s klidem a nechej je chvíli tak. Je dovoleno káfiry zastrašovat. Korán 8:12. A hle, Alláh vnukl andělům, jsem s vámi, podpořte tedy ty, kdož uvěřili. Já vrhnu do srdcí káfirů hrůzu a vy jim usekejte hlavy i konečky prstů. Muslim není přítelem káfirů. Korán 3:28. Nechť věřící nepovažují káfiry za přátele místo ostatních věřící. Kdo tak učiní, nezíská Alláhovu ochranu a chránit může jen sám sebe. Alláh vás varuje, abyste z něj měli strach, protože každý se k němu dostane. Káfiři jsou zlí. Korán 23:97. Rci. Pane můj, utíkám k tobě před našeptáváním zlých káfirů a utíkám se k tobě, pane můj, před jejich blízkostí.
Káfiři jsou v nemilosti. Korán 37.18. Odpověz. Zajisté a budete káfiři v nemilosti. Káfiři jsou prokletí. Korán 33.60. Prokletí budou káfiři, kdekoliv se odstnou, budou zajati a bezohledně zabiti. Tak Aláh dosud nakládal se všemi ostatními a nenaleznete v Aláhových zvyklostech žádnou změnu. Káfiři a lid knihy. Muslimové o křesťanech a židech říkají, že jsou výjimeční. Jsou lidem knihy a bratry ve víře Abrahamově. Ale podle islámu jste křesťan, jedině pokud věříte, že Ježíš byl Aláhovým prorokem. Žádná nejsvětější trojice neexistuje. Ježíš nebyl ukřižován ani znovu vzkříšen, ale vrátí se, aby nastolil právo šaria. Abyste byli skutečným židem, musíte věřit, že Mohamed je posledním v linii židovských proroků. Tento verš je pozitivní. Korán 5.77. Řekněte, lidé knihy, nevykračujte za hranice pravdy vašeho náboženství a nenásledujte touhy těch, kteří již před vámi zbloudili a dali zbloudit mnoha jiným. Ti sami zbloudili z přímé cesty. Islámská doktrína je dualistická, takže existuje i opačný pohled. Níže uvádím poslední verš napsaný o lidu knihy, přičemž poslední verš ruší nebo nahrazuje verš dřívější. Tohle je konečné slovo. Verš vyzývá muslimy k válce s lidem knihy, který nevěří v náboženství pravdy islám. Korán 9.29. Bojujte proti těm, kteří obdrželi písmo, to je židé a křesťané, ale nevěří v Aláha v soudný den. Oni nezakazují to, co zakázal Aláh a jeho posel. Křesťané a židé neuctívají náboženství pravdy, dokud se nepodrobí a nezaplatí daň z hlavy, takzvaná džizja. Jsou se poníženi. Věta oni nezakazují to, znamená neakceptují právo šaria, věta dokud se nepodrobí a nezaplatí daň z hlavy, znamená dokud se nepodrobí právu šaria. Křesťané a židé, kteří nepřijímají Mohameda jako posledního proroka, jsou káfíři. Muslimové se modlí pětkrát denně a úvodní prosba vždy zahrnuje následující. Korán 1.7. Stezkou těch, jež zahrnul s milostí svou, ne těch, na něž si rozhněván, to je židé, ani těch, kdo v bludu jsou, to je křesťané. Jazyk. Jelikož původní arabské slovo pro nevěřícího je káfir a tento výraz se objevuje i v Koránu a v právu šaria, pro přesnost se ho budu držet i tady. Je to jednoduché. Pokud nevěříte, že Mohamed byl Aláhův prorok, jste káfir. Politický islám. Jaký je rozdíl mezi náboženstvím?